tady Mr. Forty. Čau lidičky, tady Mr. Forty 40 a dneska jsme to rozjeli v Brookhavenu. Dost si to užíváme. Jako... Nečekal jsem, že tady bude takhle tolik aut, ani prostě takhle, ne, to jsem nečekal. Bam, hopla. Já tu pořád jenom pančím. To mě mega baví, pančit. My tu takhle normálně rozjíždíme party. Hej! Kdo sem dal sakra tu smačku mýho baráku? My tu máme mega dobrou party, říkám vám. Kterou se asi někdo nikdy nepřál. Jako mi tady takhle očípá. A hop. Ještě písničku dělejte. Jdem na to. Jo. Pam, pam, pam. A dneska si ukážeme party, kterou jsme tady v Brookhavenu sama vytvořili. Hello! Když tak lidičky, já taky takhle se natáčím. Na Mr. Forty 40. Party, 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 party. Jsme tady strašně rozjeli. Zrovna u mýho baráku, nevím proč, ale prostě je to mega dobrý. Tak aspoň nemusíš říkat do mikrofonu mý víno, ne? Jméno. Hlavně to nikdy neříkají už na YouTube. A dneska budeme podrostou party. Člověk vám ji předvěd celou, takže kdybych to udělal tak, takže bum, a takhle vypadá naše party. Takhle celá party vypadá, máme tady úplně podrostou party a jestli bych mohl, tak bych tady přišel mýho kamaráda Honzík Double, natáčím na YouTube, jmenuje se Honzík, nebo ho taky natáčkoval. Dobrá, nebojte se zanechat odběr, byl bych to rád, je to jedno kliknutí a nic se vám nestane, bude to rychlý. Tak děkuji, dejte odběr, čau! A to se jdu natočit, teďka já. Já ještě k tomu natáčím, víte to? Já to taky natočím. Já to ještě natáčím. Ale jako, musím říct, užívám si to. Tady, normálně tančit. To je normálně mega hodí k tomu. Mám tu největší party v Československé republice. V Česku? Já přitom mám bílý vlasy jako. Dneska tady máme obrovskou party. Jestli by se vám mohlo představit moje kamarády, je to tady Kubíček, nevím, půl třeba, nebo to nevím, jak se nazývá. A tam tady máme ještě jednoho mýho kamaráda, tady, chceš představit? Klidně. Ale ne jako mým pravým jménem, mým youtuberským. Můžete mě najít na kanále. Ano, jmenuji se jinak Urket a tady to je Mr. Forty 40, je tady ještě se mnou a tady je úplně mega velká party, jsme našli v Brookhavenu. Já jsem se teda připojil do tady naší telefonní skupiny, to je asi úplně jedno. No a musíme být tady naše... Bomby! Kde? Kde je kočka? What the fuck? Čiča! A viděl, to natočil jsi mě, jak jsem hořel? Ne. Bomby, tady tančíme, oh je, tančíme se, těšíme se, až to rozjedeme.
Bomby, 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 tančíme, tančíme, jo, užíváme si to s klukama, je. Jo, já už mám 7 odběratelů. Jo, já mám 17. 56, nemusíš se klubit, já mám 17. To si nikdo nevšímejte. Ale prosím, dejte taky to Smurtcat, no i mě na místo furt 40, dejte mi prosím odběr, ať aspoň dosáhnu 20, to si nevšímejte. Začal jsem asi tak před měsícem. Náš kamarád, jak se jmenuje Monika Sedlačová nebo Honzík, je dostal, tam nemá 7 odběratelů a já jsem Smurfka, už mám 56 odběratelů. Zapomněl si na mě! Zapomněl si na mě, potvoro. No, jo, ty si to řekl sám, že jsi ten youtuber, který to natáčí, ne? A jo, nádhera. To jsem čekal. Takže lidičky, prostě tak, my všichni máme dohromady, jedeme na vrtu. To bych neřekl, Tak to bych neřekl. protože když já mám 17 a ty 66. Já si natočil z toho 2 videa, ale to jedno neviděl, to bylo takový trapnější. Party, hop, jdem na to, party, jo, užíváme si to s klukama, je. Já jsem to natáčení vypl až teďka, já jsem blbý. Jo, seš. Počkejte, já to natočím znova. Já jdu zkusit tančit na auto, ale nejde to. Čau, mě jmenuje Honzík a dneska tady máme velkou party v Brookhavenu v Robloxu a je tady se mnou společně Smartcat, Mr. 44, to jsou mý kamarádi a ještě tady někde běhám Mr. 41, nevím, jestli je na serveru. Ne, není, protože jsem mu vybil mobile. Bomby, je, my si užíváme, jo, užíváme si, je, tak si to taky potom. Tak lidičky, čau.